OK, tak tentokrát deštné v Orlických horách. Zrovna jsem dojezdil na večerním ježdění, bylo to skvělý, mega jsem se užil, ani někdy jsem naposledy takhle jezdil venku za tmy. No a zítra nás čeká něco velkého, protože tady každý rok připravují obrovský snowpark na Red Bull Soldiers. No, takže věřím tomu, že tam nějaké překážky už budou a zítra se zaskáčem, zkusíme nějaký triky, asi další den plný snowboardingu a zkusíme zase i snowskate. Tak jsme téměř stihli první lano, někdo nám tady už trošku sjezdil Manchester, ale to vůbec nevadí, protože dneska máme nabitý program. Budeme opět snowboardovat, jako vždycky, a potom, protože jsem skejťák samozřejmě, si vezmu i snowskate a zkusíme nějaký těžší triky tentokrát. Nicméně, potom pro vás klasicky budeme mít i výzvu, kdy ten trik budete muset zopakovat a můžete tak vyhrát snowskate od Ambition nebo iPhone. Bude dobrý den dneska, se cítím to v poslech. Doufali jsme v modro a ve sluníčko, ale samozřejmě na horách nikdy nemůže všechno podle plánu. Nicméně sníh je to důležitý, jsou tady krásně zmrzlý zasněžený stromy a bude se jezdit. Viděl jsem, že tady mají jeden velký skok, takže si určitě skočím a snad to zvládnu. Přece jenom na snowboard úplně nepatřím. Jsme tady jako na rozjezdu na velký skok, nebo pro mě velký, a asi nejzásadnější pro mě bude správně teď vychytat rychlost, no, abych to dolít a dopad hezky už do stráně, do měkkýho a ne na placáka, to nechci. Dneska je to náročný, nemajde za mě zamrzl, zamrzla voda a zůstal kusy ledu a nevzdáváme to. Hlavně neberte tady moje skákání na snowboardu vážně, přece jenom jsem hlavně skejťák a tohle pro mě jako a trošku velká neznámá. Ale tak jako tak je hrozná zábava letět takhle vysoko a daleko, nebo jako vlastně ne tak daleko a tak vysoko, spíš jenom pro mě, je to prostě fajn pocit. Pojďme pomalu, musím rychleji, je to nezvyk, na skejtu normálně skáču tak 2 metry daleko a tady musím letět daleko dálno. Tak dneska nebudem třídit jenom odpadky, ale zase i prkna. Sundáme snowboard, jdeme na snowskate a vás bude čekat i ta výzva, kde můžete vyhrát iPhone nebo snowskate od Ambition. No a jdem na to, Resorting Games. Od toho nás neodradí ani mlha, ani špatný počasí, nic. Minule jsem se losoval kartičky a vytáhl jsem si modrou výzvu. To znamenalo to, že jsem musel předvíst nejjednodušší trik a to jsme vybrali 180. Věřím, že už slušně vrátili a natočili a dneska budeme losovat další kartičky. Zbáme tam žlutá a černá. Černá je to nejtěžší, to bude jízda na railu, na bedně, lavičce, prostě grindování a musíte to vrátit. Žlutá je středně těžký flipový trik, takže je něco těžší než minule, ale úplně to není hardcore. Tak, jdeme losovat. No a mám tam černou, což znamená nejenom, že budeme předvádět ten trik, ale zároveň si musíme připravit tu překážku, na který to budeme dělat. Takže to dá dneska trošku víc námahy, ale snad to, o to větší sranda to bude. Černá, jdem na to. Vykopáváme tady překážku, aby se mohli jezdit na snowskateu. Je přivrzlá k zemi a musíme ji dostat ven. Takže to je teď aktuální plán. Yeah.
tady nájezd na bednu. To budete připlnění naší challenge, už jak je potřeba se postavit. Čím líp si to postavíte, tím to budete mít jednodušší. Takže doporučuji strávit víc času na stavění hezkého nájezdu, než na držkách na sněhu. To bude sranda, si docela to kouže. Jako na tom snowskate to je vždycky největší oříšek, jenom jako dojet rovně k tomu, namířit se na tom, nejde zatáčet a pak doufat, že to nějak vyjde. Na skate je to pro mě jednodušší, co vám budu povídat. Ale to uvidíte na tom videu, jak to vypadám. Dobrý, nepřišli jsme o snowskate. Až to budete natáčet s kamarádama, tak doporučuji mít někoho, kdo vám to bude chytat. Ty, kam by to až jelo? K nám ujel snowskate, ale zvládl to, hele, tam mrze ho vidím. Nepřišel jsme o něj, budete ho moc vyhrát furt ještě. To bylo ono tohle. Tak jo, a teď je na vás tady ten trik vrátit. Potom nám musíte poslat to video, jak jste ten trik vrátili na snowboardu nebo na snowskateu. My to potom zveřejníme totiž na kanál Třídíme na sněhu. A ten, kdo bude mít nejvíc lajků 6. března, tak vyhrává iPhone 13. A druhý, co bude mít nejvíc lajků, vyhrává snowskate. Takže myslím, že motivace je dobrá a hodně štěstí. Teď máme druhou překážku a jsme líně stavit rozjezd, takže využijeme snowskate jako součást překážky. Ať využijeme všechno, co máme, dám to na snowboard. Jdeme to. Totální lama. Lama na snowboardu. Dokud to nepřeju, co je to neplatí. Já myslím, že snowboardiáci se mi budou smát za tohle. A mě to baví, to je hlavní. Z toho 80 ven jsem vůbec nechtěl udělat, to byl bonus. Beru to. Tak to bylo všechno pro dnešní ježdění. Už tu mám plný brejle. Byl to super den, i přestože nebylo úplně nádherně, jak jsem si to mega užil, zase skvělý den na horách. No a vy si budete moct vyzkoušet Resorting Games tady v Deštném už 19. a 20. února. Natočit si naší výzvu, zajezdit si na snowskateu a vše takový. Tak se vidíme zase v dalším díle, těším se, kam pojedeme. Čus!